spokojená. A koupil jsem teďka ještě do toho takový ten vysavač. Předtím to vysávala. Já jsem to koupil taky, já to říkám, kvůli jedný, vole. Ale ručně, víš? Jo, takhle, ten ručně, že za 3 000 to mám kvůli, ne? Já bych za 7. Na 7. Žlo. Teďka zhruba za půl hodinky, ještě objíždí. Vysaje to, ono to má totiž, je to takový vysoký hajzl, který má tam... Yeah.